Takže zdravím vás lidičky u Cloudbase Prime Alfy. Za mikrofonem Maser.cz, takže jdeme přímo do hry. Máme tady na výběr nějaké si intro. Tak se na něj jakoby juknem, abyste věděli co. Booting sound, starting up, oh and here I am. Welcome to G35, the finest gas giant mining facility this side of wherever je, we oni are. Tady mají duhu. And now I'm sad. V tomto well, intru, jak je to nazvaný, tak se naučíme ovládat hru. Let's get to work, man. Až vykecá se. Right, new pilot. Controls, alright. Now if you look to your right there, you'll see the throb is... Já nejsem si kdo vkra, jo. Why? Why would you... Okay, I can work with this. No, tak nekecej. To je další kleptr. A těch kleptrů tady bude víc. Yep, totally working on stuff here. Let me figure this out. So you can move with W, A, S, and D. W, A, S. Dobře, V, S, A, D. Why don't you, nebo A, S, D. Si vyberte, jak chcete. Že bych... Jo, už můžu jít. Tak pravou rukou. Oh yeah, and I've got it set up so you can look around with the mouse. So you got that down už already. Okay. Děláte tohleto. Když vás to vyzdvihne. A levou střílíte. Aha. Sure. Okay. Yeah. Good job, buddy. Tak, dá and the rest gets a little complicated, so I'm just gonna turn on the visual manual and then zone out. I'll put on some tunes. Oh. Samozřejmě, že jsem to podělal. Hey there, how you doing? All right, let's do this thing. A jsou tady i šmoulici. Hey, do, do, do. Jo. Oh. No, jak to mám přeskočit? Dobrý failení. Toho vám moc toho neukážu. Space. Jo, okay. Já letím. Jo, a částečně se asi přitahuje. Okay. Tak jo. Tak tři faily na začátku, to není špatné. No! To je demo přímo s bossem. Dejte like, odběr, jestli se vám to líbilo, tohle failení. Ale tohle není brutal. Čau. To se příště u něčeho.